Tak zvedej. Pojď ho! Prášku! Něco dostal, no. Tady je dole. Healuje se, pojď! Dává si medkit. Edituje teď. Tě nestihnu, Rozpadl kámo. se. Já taky. Tam je ještě, já nevím. 1v1 seš. Nezapomeň stavět, jo? Zabij ho! Stavěj! Dražko, stavěj! Teď stavěj. Je na střeše, jo? Na střeše. Tam dopadl, no, na střechu, za reboot. Možná si dodaš toho jednoho. Nice. A ten byl nad tebou asi. Viděl jsem, jak tam dopadl. No, zahraj si zónu. On přijde. A mě nedostal, to se hádá, vole. To ono. Stavej si za sebou aspoň jednu stěnu. Kámo, že já ho podělám. Chcete to vidět? Kolik dává ta zóna, mi to přišli? Teďkom za 5 dost. by měla. A stačí, že rob... Damage 8 DPS. No, za 5 nebo za 8. No už půjde. Dej si high, ještě stavěj nahoru. Až na ty stromy. Máš hodně matra. Pojď. A když tak máš movement, víš co. Už musí být někde pod tebou, ne? Ale... Tady. Jo, už běží. Na tom stromě? To není dobrý, hej. Půjdu si to přebít a to. Já ti pingnu další zónu, jo? Teď ti mám směrem půjde zóna. Stačí, když budeš stavět. On je úplně loupak, zaběž ho na zónu, hej. Hlavně nedostaň sniper. A postav si. No, takhle si stavěj za sebe. Tak nemůže střílet. Kámo, já jsem strašně rád, že mě radíš, vole. Mě to baví. Aha. Ty vole. No. On má štít kokot, vole. Teď ho uděláš. SMGčko. Já to... Běž do zóny. Stavěj. To neuhyluješ už tu zónu. Nice. 40 HP. Nad tebou. Nice. Nice. Zas takový hloupák to nebyl, vole. Kámo, je to